Ahoj lidi, vítám vás u nového videa, ve kterém bych vám chtěla teda nejenom ukázat klíčky od našeho nového bytu, ale chtěla bych vám taky ukázat, jak ten byt vypadá, protože my jsme se rozhodli pro docela velkou výzvu a jdeme do bytu úplně v původním stavu do paneláku, takže tohle video možná bude i video o rekonstrukci. Já ještě úplně nevím, jak to budu koncipovat, jestli vám to budu ukazovat jako část po části, anebo jestli to budu dělat tak, že vám jako ukážu, jak to tam vypadá teď, abyste se mohli spolu se mnou zděsit a postupně vám budu ukazovat, jak se nám daří to vlastně zlepšovat. Nicméně já jsem si říkala, že tohle je taková jako životní událost, kterou bych sama asi chtěla sdílet, takže naše stěhování, no, bude to velký, nebude to rozhodně hned, protože tam toho je prostě fakt strašně moc potřeba udělat, ale myslím si, že to bude stát za to, protože ty prostory jsou docela příjemný, jsou tam tři obrovské místnosti konečně, takže z našeho 2KK do 3+1, což je pro mě dost příjemný posun. A já už tady mám teda ty klíčky, jsou barevný, jsou veselý, strašně se mi to líbí už jenom těma rozlišovačema, že mi to připomíná duhu. A doufám, že to je takovou předzvěstí toho, že i ten náš život v tom novém bytě bude hezký. Takže se pojďme podívat. Tak tady to máme. Celý byt je teda v původním stavu. Je tady vestavěná skříň, kterou pravděpodobně budeme dávat úplně pryč. Chodba je docela velká, když se podíváte, co pro nás je tak trošku jako neúplně radostný u makartový jádro, ale říkali jsme, že to zatím teda necháme, protože to je v pronájmu, že ho nebudeme úplně předělávat, nicméně se ho zkusíme trošku jako revitalizovat a uživit. Koupelna je asi úplně klasická, jestli někdo znáte panelákový byt, tak přesně víte, jak to jako takhle vypadá. Taková správná prostě vzpomínka na doby minulé. Není úplně prťavá, ale jakože by, když se tam dá pračka, to bylo nějaký zázrak, to ne. Záchod taky prostě klasika, mrňavej, ale zase na druhou stranu mě šlo o to, aby byly velký ty pokoje, aby byly neprůchozí a my tady ty pokoje máme tři. A tady teda kuchyň. Kuchyň, to je záležitost, která je s nádherným výhledem na naše městský centrum. Ale kuchyň, to je fakt jako oříšek, protože kuchyň je úplně původní. Co tady teda je danýho novýho, co nejspíš bude digestoř. Nicméně, když jsme sem přišli, tak tohle mě zděsilo teda úplně nejvíc, protože tady trčí jakýsi kabely, jakýsi dráty, je to tady fakt jako vošklivý, je to tady fakt jako špinavý. Jako musím říct, že mě překvapilo, že když jsem pak otevřela ten sporák, jo, že jsem čekala, že nebo tu troubu, že ta trouba bude nějaká havarijní. Oni v tom asi vůbec buď nevařili, nebo i ten sporák je sem dovezený nějaký jiný, protože teda jako tohle to je fakt hardcore, jo. No a tady měli ledničku, což mi je strašně zvláštní, dávat ledničku naproti sporáku. Nicméně to my asi ještě budeme trošku předělávat, protože jsme přemýšleli o tom, že bychom vybušili tady tu špajsku, aby právě lednička mohla jít až tady do rohu a vedle ledničky, že by se dal ještě nějaký menší úložný prostor, vlastně jakoby náhrada té špajsky, čímž pádem by i ta lednička byla jakoby chráněna, aby nedocházelo k nějakému úplně zbytečnému prostě úniku těch energií, no ale to uvidíme. Takhle teda vypadá kuchyňská linka. Jak říkám, je to všechno absolutně původní stav. Je to prostě stav, ve kterém jsme si teda řekli, že dispozičně se nám ten byt líbí. A zkusíme, co bude jako začarovat, no. Protože moc prostoru na bydlení, příjemný bydlení, teď to nevypadá, že by poskytnul, ale zároveň se tady prostě bude dát s tím hodně pracovat, no. Jo, a ten výhled. No, takže takhle teda ještě jedno jako kuchyňská linka. Linka je 100% pryč. A tady bych chtěla do budoucna dát nějaký jako stolek nebo něco. No, ale uvidíme, jo. Jak říkám, zatím to je prostě čistě jenom nástřel a takový proběhnutí prostě prázdným bytem, no.
Co jsme teda ještě řešili tady u kuchyňské linky, je to, na čem bude jako přidělaná, protože tady, když si všimnete, to pro mě byla novinka, já jsem v životě v paneláku předtím nebydlela, jo, takže tohle je moje poprvé. A tady je nějaká jakoby kovová konstrukce, na který snad ta linka asi visí, jo, takže nejspíš do toho umakartu nejde nic navrtat. No ale já jsem fakt zvědavá, jakým způsobem tady budem uchycovat tu novou linku, no, ale tak prostě... Šlo to jednou, musí to jít i po druhý. Pojďme se rovnou podívat do budoucího obýváku. Máme tady vlastně obývák, který pokračuje na balkon, kde se dá nějakým způsobem i pověsit prádlo. No a takhle je teda původní stav. No. Všude jsou na podlahách lina. Není to největší místnost. Největší místnost jsem si zapíkala pro sebe. Ještě jsem vám chtěla ukázat, jak vlastně vypadají ty podlahy. Ono z toho člověk na první pohled nevšimnul, ale když jsem pak jako procházela, jo, tak se podívejte na ty díry okolo těch lišt. Tohle je největší místnost, to má skoro 6 metrů na dílku. A musím teda říct, že tohle asi bude můj pokoj, tady budu mít ložnici a nahrávací koutek. Tady ještě jeden pokojíček. Jinak ještě pohled z chodby poslední. Takže tady vlastně koupelna, záchod, vchodové dveře. A tady potom můj pokoj, malý pokojíček a obývák s balkónem. Takže tohleto. A tohleto je teda základ, s tím začínáme. A teďka už zbývá jenom tvořit. Já jsem vám ještě chtěla ukázat na konci toho prvního videa o rekonstrukci, ve kterém obchodě jsme byli jako první. Je to tahle speciálka na podlahy, která je teda ve Slatňanech, což je kousek od nás od Chrudimě. Musím říct, že jsem tam moc záběru nenatočila, ale že byly strašně příjemný. Že jsem byla moc ráda, že jsme vůbec šli do takovéhohle z toho specializovaného obchodu, protože tam byl zaprvé neskutečný výběr. Teďka, jak koukáte na ty lina, tak ty lina vlastně tam jsou v té velké metráži. Za prvé, teda pokud se vám líbí nějaký z těch, tak se ho můžete hnedka objednat. Za druhé, tam je super, že to vidíte v té velké velikosti. No a vybrali jsme tam nejenom lina k nám, ale vybrali jsme tam taky koberec. Takže to, abyste viděli, co byl vlastně náš první krok po tom, co jsme teda se rozhodli pro ten byt, tak jsme šli právě vybírat podlahové krytiny a podle toho jsme začali ladit všechno ostatní. Koberec do pokojíčku a do všech ostatních místností právě jsme vybrali lino. Já jsem právě tak nějak dostříhala úplně první video o rekonstrukci toho našeho bytu a říkala jsem si, že by se docela vyplatilo vám k tomu dát ještě nějaký komentář, abyste vlastně věděli. Jo, chtěla bych vám určitě říct, že tyhle ty videa, které tady budu o rekonstrukci dávat, budou strašně nepravidelný. Je fakt, že já vlastně od listopadu, kdy jsme s tím začali, mám docela dost jako materiálu a chtěla bych vám jako i ukázat ten proces, jo, jak jsem kupovala tapety, jak jsme tam právě některé ty věci dělali, jaký tam byly problémy, jak to vlastně probíhalo. Ale je fakt, že pro mě bude strašně náročný to vůbec jakoby i dohledávat v historii, protože jsem si samozřejmě frajerka to vůbec jako neschromažďovala a taky mám takový jako úseky, který bude asi i těžký propojit tak, aby to bylo koukatelný. Jo. Takže tohle z toho beru takový můj nějaký osobní projekt, ve kterém si i ukládám ten postup, protože doufám, že třeba za nějakých 5 nebo 10 let se na tady to video podívám a řeknu si, ty vade, jak to vlastně vypadalo, když jsme ten byt začínali dávat dokupy. Takže to dělám tak trošku jako i pro sebe, doufám, že se nezlobíte, doufám, že i tak by vás to mohlo bavit. Já jsem právě docela zvědavá, jak to bude vypadat zase třeba za rok, jo. A teďka jsem jenom chtěla říct, že prosím pěkně, pokud se vám to třeba jako líbilo, tak samozřejmě jsem ráda, ale nečekejte, že další díl tady o té rekonstrukci vyjde třeba jako za týden. Jo? Mně to zase dá nějaký čas, než právě se dostanu k tomu, abych to jako vůbec shromáždila ty materiály, vymyslela, jakým způsobem to dám dokupy a vymyslela, jakým způsobem to sestříhám tak, aby to bylo jako nějakým způsobem koukatelný. No? Takže snad se nezlobíte, že to první video bylo v podstatě jenom o prázdném vybydleném bytě, ne úplně jako v božím stavu, spíš teda v docela děsivém stavu.
A přidala jsem vám tam teda aspoň tak jako pro zajímavost právě ten první obchod, který jsme navštívili, abyste věděli, co byla taková ta jako první myšlenka, co jsme právě jako první chtěli vidět. A my jsme vlastně vybrali ty podlahy z toho důvodu, že od těch podlah jsme potom jako se odpíchli a začali jsme podle těch podlah vymýšlet i, jak bude třeba vypadat kuchyňská linka, jak vytapetovat obývák, jak vytapetovat můj pokoj. Jo, že ty podlahy v podstatě jako by byly taková ta největší plocha, která potom udávala směr, kam se to naše bydlení bude jako posouvat. Takže jenom tohle jsem vám chtěla ukázat a chtěla bych taky teda určitě poděkovat strašně moc každému, kdo tohle video dokoukal až do konce. Doufám, že vás to baví, protože to je trošku jako jiný content. Doufám, že jste si ho užili a doufám, že třeba v těch budoucích dílech, který chci o té rekonstrukci vydat a který doufám budou třeba ještě 2, 3 nebo 4, taky načerpáte nějakou inspiraci pro sebe, protože si myslím, že spousta lidí je na tom tak, že ten byt má v nějakém stavu, který chce jako zlepšovat a doufám, že to pro vás prostě bude zajímavý a že třeba právě z toho, co jsme dělali my, vás něco zaujme a něco vám dá inspiraci. Nicméně, teďka už bych se chtěla rozloučit, takže mějte se krásně, pokud byste mě chtěli podpořit, budu strašně ráda za to, když mi dáte nějaký like, komentář nebo samozřejmě odběr a budete se dívat na moje videa pravidelně, pokud vás baví. Teďka už ale mějte krásný den a snad se zase někdy vidíme. Ahoj!